3, 4, 5, 6, 7. Právě uplynulo 2 minuty jízdy, zůstává 4 minuty do konce jízdy. Průběžné pořadí je následující. 1, 3, 2, 4, 5, 6. Právě uplynula polovina jízdy číslo 1. Právě uplynula 4 minuty jízdy, zůstává 2 minuty do konce jízdy. Průběžné pořadí je následující. 1, 3, 2, 4, 5, 6. Thank you.
Thank you.